dnes jsme opravdu v mladém vydání, je to taková skoro i premiéra, tak jenom dovolte, abych představil ty úplně nové členy nejmladšího klenetového souboru. Je to Jakub Novotný. Je to Vítek Krbeček. A máme mezi sebou taky Nelinku Janutkovou. Abych vás jménem města Prakatice přivítala na dnešním setkání sportovních spolků. Toto setkání pořádá město Prakatice již tradičně jako poděkování vám všem za vaši aktivitu a činnost v oblasti sportu. Moc vám děkuji za dnešní osobní účast na našem setkání. Setkáváme se bohužel s velkou odmlkou, a to sice po dvou letech. Všichni víme, proč, to nemá smysl rozebírat. Za ty dva roky se toho skutečně mnoho událo. Sportovat se chvilku mohlo, pak se zase nemohlo, pak se zase mohlo, pak se zase nemohlo. Náš bazén jsme otvírali slavnostně, aby jsme ho za chvilku zavřeli, pak zase otvírali, pak se zavřeli, vodu vypouštěli, se napouštěli. Prostě bohužel ta doba nám moc nepřála tomu sportování. Každý, kdo mohl, tak se aspoň věnoval sportu individuálně, tak jak se mohlo. A ty organizovaný, ty to měli bohužel trošičku složitější. Nicméně alespoň v tomto roce jsme se z jara mohli nadechnout a ta omezení ustoupila, aby v určité míře se zase vrátila, ale ne tak v takové, jaké to bylo například loni. Za tu dobu celá řada z vás byla schopná provést velice zajímavé výkony, celá řada různých družstev, týmů, velice dobře uspěla. Pamatuju si, jak mě naposledy navštívili holky hokejbalistky, kteří se stali v vozovkách mistryně republiky. Byl to nádherný zážitek, když přišli ke mně na úřad se pochlubit. Ale vím také o některých dalších klubech, které tady byly. Celá řada různých sportovních setkání a soutěží, kterých jsme mohli být v jiných letech zvyklí jako účastníci, diváci a podobně, se bohužel konat nemohla. Víte, že jsme zprovoznili náš bazén, o kterém jsem se již zmiňoval. V letošním roce jsme udělali první 1,7 km single tracku v krásné přírodě nahoře Černá Hora, zde u nás v Prachaticích, aby jsme do rozpočtu na příští rok vložili další 2 miliony korun na to, aby se v single tracku v příštím roce pokračovalo. Co možná dobrá zpráva, skvělá zpráva je to, že na konci roku těchto dnech jsme dostali vyrozumění, že pravděpodobně s velkou pravděpodobností budeme úspěšní se žádosti o dotaci na vybudování nového atletického oválu při základní škole Národní, který vznikne okolo toho fotbalového hřiště s umělou trávou, který tam je. A k tomu ještě vznikne jako bonus další volejbalové hřiště s umělým povrchem. Ještě jednou vám všem chci z tohoto místa poděkovat za ten uplynulý rok, byť opravdu nebyl jednoduchý a celá řada sportovních a jiných aktivit prostě bohužel se konat nemohla, byla výrazným způsobem omezena. I přesto sport u nás v Prakaticích má své místo, máme spoustu skvělých sportovních klubů, který opravdu dělají dobré jméno našemu městu, a to nejenom zde, ale samozřejmě za hranici okresu, a troufnu si říct i České republiky. Uspořádává se celá zde řada významných a skvělých sportovních soutěží, mohu vzpomenout asi aspoň tu největší, Xtera triatlon, který se tady běží, ale i jiný triatlon, tady pod vedením Mirka Lorence, místostarosty města, a celá řada dalších. Takže za to vám skutečně moc a moc děkuji. Skutečně výrazným způsobem přispíváte k sportovním aktivitám, ke zdravému duchu v našem městě a chtěl bych vám samozřejmě do toho nadcházejícího roku popřát, aby ty omezení pokud možno už žádná nebyly, abyste mohli všichni svobodně sportovat a předávat své sportovní zkušenosti svým svěřencům a aby se rodili i další, a abychom se zde v Prakaticích setkávali pokud možno jen omezeně a jenom s úsměvem na tváři. To je moje přání. Krásné Vánoce a šťastný, úspěšný nadcházející rok 2022. Děkuji vám. Takže prosím pana Josefa Amorta, za oddíl stolního tenisu prosím pana Petra Bukovského. Tak prosím pana doktora Miloše Beneše za té Slavia Prakatice. Thank you.
pan Karel Pořád, pan Vladimír Klíma, za sportovní klub hlavé hospody Jeřáby Prakatice. Prosím pana Jana Kocourka za Tatran Prakatice. Z oddílu fotbalu pana Petra Koubu. Pana Jiřího Letvera za hokejový klub HVC Prakatice. Pan Jiří Ludačka za sbor dobrovolných hasičů. Pan Václav Zábranský za horolezecký oddíl. Za atletiku Prakatice pan Antonín Pilá. Za šumavský triatlon za šutr je tady pan Miroslav Loren. Paní Miroslava Profišová za Český svaz včelařů. Za lyžařský spolek Prakatice Vaníčka Soukupová. Za Český kinologický svaz paní inženýrka Lea Šveráková. Za okresní fotbalový svaz paní Jiří Temění. Za oddíl karate za Tranu Prakatice pan Dragomír Učenovič. Za šachový oddíl pan magister Alexandr Zikmund. A za klub turistů paní Jaroslava Ženíšková.